Pozor. On to načepoval, nejde. No, načepoval, ale je to fajn, otevři to, vole. A počítat ne, To má chádoš, ty vole. Hej, tam ne! Dej sem utěrku, debile! Počkej. a počítejte! Já dřeřem! Jdeme na počítej se. To už je post, ty vole. To už je post. Jo! Dobrý. Tak máme všichni! Ještě ne. Máte tady všichni! Počkejte! Počkej, máte všichni! Jo, ještě! Máte všichni! Ne. A na to stejnu, já to počkej! Všichni mají! Počkej! Potichu! Máme všichni! Tak se učen! Do nového roku hodně štěstí, hodně zdravíčka! Tobě taky. A aby jsme se měli všichni dobře. Na zdraví! Taky, Ondro! To vždycky oblečí. Jasný, nový rok! Všem. Holky na fronty! Pozdraví. Na památku kozenky, lizinky. Do dna. Jo, to ne, ale jako vy. Je to hnusný jako kráva. Stará, že to neuvědomí. Oče. Že, nechci vlečet. No, ty vole. Tak jo, hlavně zdravíčko, aby těch 30 let uteklo jako voda. Počkej mi. Já taky ne. To by bylo úplně všechno nejlepší. Káčo, hlavně zdravíčko. Do nového roku. Už jsi třetí člověk. Míšo. Zdraví, štěstí, štěstí, Hlavně to zdravíčko do nového roku. Brácho. Šivi. Nový. Hlavně to zdraví do nového roku a hodně síly na ty děti, brácho. To by taky dělá. Ať už se budeš ty rysuj sám na sebe. Jo? Já víš, že jo. Tak šťastný nový rok. A hodně zdravíčka do nového roku. A hodně síly na ty děti. No, Ondro, pojď sem! Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdravíčka!